Čau, dnes lidi, tady je TN, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět Pet Simulator. V minulém díle jsem vás prosil, že kdo byste měl pogáckýho Immortuse, tak ať mi dáte invite do banky a já vám tam za tohleto dám odměnu. Jo, tohle hauze. Jo, tak tohleto kamínka od hauze. Takže jsem na to zvědav, jestli to někdo měl, jdem se na to společně podívat. Jejky, tedy se hrozně moc těší, ale tamhle dozadu je to ještě pěkná štrika, jestli tohle ta maky není prostě, tyjo, co to má z... Já nevím prostě, proč dělají takovýhle postavičky. To je vošklivý, prostě máme rádi tyhle legový. Dobrý, no, tak takováhle vysoká, ještě vyšší než já prostě, není dobrý. Mám velký vlasy. Tak jo lidi, já se jdu podívat na ty vaše komentáře a jdeme čínout ty prostě banky. Doufám, že se tam ty pogácký peti někde budou vyskytovat. Potřebujeme Rainbow a potřebujeme Dark Metra pogácký peta. Tak jo, já běžím k bance, kouknem se na invity a kouknem se na vaše komentáře. Takže co tady vidím, první jmenuju se Jarko de Geš. Jardo, ty vlago, to je přezdívka jak blázen, takže jdeme najít, jestli je tady Jarko, je sice hezký, jest to napsal, ale já tě tady nevidím. OK, jdeme na dalšího. Tak, máme tady dalšího, já je mám, Trospy 123, tak čínem, jestli tady bude. Koukneme, jestli je tady Trospy. Je to sice hezký prostě, Trospy na 2-3, yes, kámo, si tady, tak se ukáž, jestli je tady máš pok. Prostě lidi lžou, proč prostě lidi lžou, můžete mi někdo vysvětlit, proč ty lidi lžou. No nic, Trospy, škoda, ale si ulhanej kluk. Jdeme se pojádat na dalšího. Pak tady máme dalšího, Helopn a pak Dort 11. Takže koukneme na Helo něco. Hello, kámo, to taky tady. Jo, je tady Helopn asi. OK. Kámo, ukaž se, jestli si vymýšlíš, nebo tady máš. Kámo, ty je tady taky nemáš. Lidi, já vás nechápu prostě, proč lžete. To vás naučili rodiče, nebo kdo? No nic, pak tam byl Dort, myslím, ten tam psal něco. Dort. Ale Dorta tady prostě u mě nevidím. Takže Dort je... Taky nemá prostě, Dort je nemá. Je to sice hezký, tam napíšete můj nick je tohle, ale vy nedáte invite do té banky. No a jsme na konci a nikdo jiný je nemá. OK, tak já jdu projet prostě všechny banky, co tady jsou. Protože třeba jste nenapsali komentář a třeba je máte. Tak, tenhle ten nemá, tak to vyhodíme rovnou. Jedeme hezky dál, jak na kolotoči. Lidi to mi neříkejte. Že prostě mít nebudete žádný pogácký pety. Ej, to je škoda. I když jako, jak jsem říkal, oni jsou hodně vzácný tyhle ty. A chápu, že třeba jste to ještě nikdo nehráli. OK, tady máme pogácký pety, ale i je normální. Ten je normální. A já ho potřebuju, aby byl v Rainbow ne v Dark Metru. Ale jako, jo, zelený hydra, OK, má. Ale nemá ty, co já potřebuju, takže hej lidi, asi to vypadá velice, velice špatně. Nic, máme tady ještě nějakých 24 lidiček, který dal invite do banky. To tady rychle prolítneme. Ne. Bohužel. Co Adam? Adam nás potěší, Adam nás nepotěší. Gogo, co to starý dobrý Gogo? Ne, všichni tady máte tyhle ty... Ty velikonoční prostě, ale ty velikonoční a vánoční nejsou vůbec indexu. Taky tady není. Takže zatím je jenom zelený hydra, u něj jsme to viděli, ale on má... On je má normálního měl a toho my máme taky a dokonce i ve zlatě ho mám. Byla velký risk potom to zkusit dát na Rainbow a se mi nechce jakoby riskovat, že by to nepadlo, protože tam bude malá pravděpodobnost. OK, ještě 16 lidí je tedy v bance. Tak tahle mise asi nebude úspěšná. Newmeeskut, tady nemáš taky nic. Minecraft, se někdo může jmenovat v Robloxu Minecraft.
To nechápu. Proč si někdo dává do Robloxu jméno Minecraft? To člověka prostě musí bavit, prostě. Minecraft prostě, myslím jako, jo, Roblox ne, ale jo, zahraju si Roblox, ale můžu tam jmenovat Minecraft, jo, jak se jmenuji Minecraft. Co náš oblíbený Lost House? Nemá. Já to radši zresetnu. Ne. Koukám, že ten výběr to naskakuje stejně, protože někdy si to kousne, jakoby, ale ono vám to správně nevyhledá. Takže, OK, jo, to vypadá pořád špatně prostě. Housenka, co? Překvapí housenka? Čokoládový má, ale jo, jako čokoládový bych se dal, ale hej, teď je fakt nechci. Pojď, překvapte mě někdo, aspoň jednoho, kdyby tam někdo měl. Já snad dám, i kdybyste měl třeba jenom zlatýho, anebo prostě do Dark Metra, nemusíte mít oba, prostě jo. Ale i za jednoho já ho dám, prostě já potřebuji mít udělaný ten index prostě. Ne. No, poslední tři lidi, to nevypadá moc nadějně. Tohle vypadá velmi špatně a myslím, že přesně tak. Poslední je tady v bance. O, ne. Podívám se ještě o Klukmutovi, jestli náhodou ne, ani Klukmut nám to víc nepřihodil a jo. Tady já ho mám, jo, ale my potřebujeme prostě ve zlatě. Potřebujeme teda v Rainbow ho potřebujeme a v Dark Metru. Tak tohle to bude těžký hoříšek. OK, takže ale moje nabídka pořád platí, protože jsme to fakt jako nezískali. Hrozně mě to štve, že tady mám tyhle ty dvě černé místa. Ty exkluzivky, ty budou v pohodě, ty pak někdo mít bude, jo, o tom nepochybuju. Ale tyhle ty pogácký peti, ty byly hodně vzácný, jako. Byly hodně vzácný, to se obávám, že to bude velký špatný prostě. No nic, tak já si jdu natěžit pár penízků, doufám, že za chvilku bude ten update. No a my dál hledáme ty dva pogy. Čekajte na vás teda vlastně teoreticky dva kamínky, stačí, abyste měli jeden. Jo, stačí, abyste měli jeden a prostě rozdáme to. Jo. Prostě ej lidi, jsou tady připravený za pogy pety. Tak jo, mějte se krásně. A mějte se krásně.